kádry. Teď! Kde pekném, tu tady liš. Richard Genzel v hlavní roli filmu Miloš Zeman. Ty se úplně posral. Co děláš? Jsem to uhod? Co je? Něco jsem nepochytil? Já se omlouvám. Proč hraješ Zemana? Miloš Zeman identifikovat, vole, To je. Miloš Zeman jde někoho identifikovat. Já bych myslel, že jo. Tak dobré, okej. Jestli myslíš, že to je dobré. Ale kdo teda? Chceš vyšetřovat ty kreténe? Jo. Tak jo. Můžeš být vyšetřovat. Můžeš chceš. Jak se páčky začínají. Dobre, ešte raz. Nech sa páči, začínavé. Omluvte můj hlas. Je to jasné? To já vím, že to je jasné. Já proto pravděpodobně pana manžela. Dobrý den. Dobrý den. Příčina smrti. Je to násilná smrt. Jste připravené? No, promiňte. Jsem připraven. Jak násilná smrt? Chcete, abych zjistil, kdo to je? Ty už tady pan patolog? Já mu pak napíšu. Já jsem patolog, ano. Já jsem si myslel, že jsem... Z patologického hlediska jsem se... Můžete se vykopnout, už pamatovat, vole, a začít normálně hrát? Já začal Zemana, vole, to bylo v pohodě! To nebylo v pohodě, Richarde! Teď jsem nějaký kokot, vole, který tě má vyšetřovat! Já už jsem to nevěděl, já už jsem tě chtěl identifikovat, můžete začínat normální lidi? Dobře, pojďme ještě jednou, co teda jsem? Normální vyšetřovatel! V pohodě! Dobre, nech sa páči. Já to vyšetřím. Dámy a páni, jsem čekavaný.